Pani Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji určitě. Dobrý večer. Děkuji určitě. Děkuji, učitivě, dámy a pánové, máme povládní krizi, jak píšou noviny. To znamená, jsme před další vládní krizí, která přijde neznámo kdy. Ale zajímavý na ní je, že se na tom politici poničili hromadně. Jak politické strany, tak vláda, tak ty, co to vyvolali, tak ty, proti kterým to vyvolali. Prostě taková česká bombardovačka, jak se navzájem poničit, v tom jsme vždycky byli dobrý. Je vidět, že v té české tradiční politice nám to zůstalo. Jediný, kdo na to doplatí, jsou nakonec politici, ale s ohledem na to, že si to sami vyvolali, sami inscenovali a sami zahráli, si to taky sami zaslouží. No a dneska máme nový bonus, to mě zaujalo, protože mě to přišlo jak ty vtipy o policajtech, který tady mají ohromnou tradici a někdy se tam těm policajtům trošku křivdí, protože dneska už já znám plno velmi chytrých policajtů, ale tohle to mně přijde jako trošku ze starých časů. Dostali to zkušební superauto, hybridní, že jo, který je jak na elektřinu, tak na motor normální, lítá to 300 a tak dále. Stojí to asi 3,5 nebo 4 miliony, oni to dostali zapůjčení a oni se s tím nabořili slavnostně včera. No, první, co mě napadlo, jsem si říkal, no tak to kuci asi na vás bylo moc rychlý, nebo moc nobl to auto, nebo já to chápu, že když na to přejde z Felicie z 85. Takže nemá tu jemnou nohu, ten motýlý dotek na pedál nemá, že jo. No ale když pak jsem četl tu zprávu, tak jsem měl pocit, že ten vtip pokračuje, protože jsem se dočetl, že ten řidič ztratil vědomí. Ten policista, co to řídil. A já nevím, co to je ztratit vědomí. To je jako, že to hodně vypiju a pak ztratím vědomí. Nebo že jako skolaboval. Nebo ztratil vědomí z přetížení, že na to nebyl zvyklý z té Felicie. A dosáhl G3 a ztratil vědomí. Další věc byla, že to se stalo při prezentaci, která byla v 10 večer v Brně. V 10 večer v Brně policajti s prezentací superauta divný. Mně napadlo, až pojedu 150 přes vesnici, že řeknu, to je moje prezentace, já se tady předvádím té vesničce, víte. No a do toho tam ještě seděl civilista a ono, co čert nechtěl, šéf hradního protokolu. Tam prý civilista vůbec nesmí sedět, jednak protože to je policejní auto, pak je to superauto, že jo? A ten tam seděl, nikdo neví jak. Čili některý vtipy nám jaksi přecházejí do reality. Nevím, jestli je to sranda.